Pan Bejlek, trenér Teje Polepy. Pane Bejlek, dneska poslední zápas, remíza 1-1. Poprosím o krátký zhodnocení zápasu. No tak já myslím, že na to, že to bylo poslední utkání, tak to bylo celkem slušné utkání. Co se týče výsledku, tak si myslím, že remíza byla spravedlivá. Sice se hrálo hlavně ten první poločas systémem vápno-vápno, no ale přeci jenom zdálo se mi tady, že ten terén není tak akorát, a takže to hráčům trošičku dělalo zpracování míče a vedení míče problémy, ale myslím si, že to utkání splnilo svůj účel. Přiznám se, že jsem po našem posledním souboji v Polepech měl trošičku obavy tady z atmosféry, ale byl jsem velice spokojen a moc se mi tady líbilo. Jsem velice spokojen s touto sezónou a přál bych si i příští sezóně, aby jsme se takhle umístili, ale bude to asi těžší, protože mám takové zprávy, že budeme přeřazeni, my tam i patříme geograficky, do skupiny C, kde tu mám za sebou, protože jsem leta trénoval Kolín, Novou Paku, takže vím, jak to tam, že ty utkání jsou tam takový tvrdší, než tady v té, tady se vyhraje fotbal, tam se vyzbojuje. No. Salim Zdiri, Salime, dneska Polepy 1-1, končíme sezonu remízou, tvůj pohled na utkání? No tak jsme chtěli prostě dneska vyhrát, to se nebudeme si nic namlouvat, ale první půli prostě jsme se snažili prostě hrát fotbal. Ten, v tom jsme byli jednoznačně lepší než soupeř a si myslím, že i na ten terén, jaký byl pohlední akce, jsme měli, spali jsme se do koncovky a druhou půli to už prostě bylo takový hektický, rozlítaný, už to nemělo takový ten systém a pak jsme, i když jsme mohli zvýšit na 2-0, ale bohužel to jsme ten gól nedali a pak soupeř vyrovnal z nakopávaných balónů 1-1. Nemá cenu zase z toho být nějak zklamaný, dělat nějaký drama. Remíza nakonec, ale důležitý v téhle sezóně prostě po tom podzimu, kdy tomu skoro nikdo nevěřil. Snad ten trenér Vyšehradu, pan Formánek, říkal, že prý se zachráníme, ale jinak jako to vypadalo hodně špatně, tak to jaro myslím si, že bylo z naší strany docela povedený. Ty jsi tomu přispěl 12. góly, dneska 12. Takže z tvého pohledu jsi byl s tou sezónou nakonec spokojen? Tak z mýho pohledu relativně dobrý start do sezóny na podzim, ale pak ten podzim prostě to bylo, celý mančas jsme to prostě vypustili, nedařilo se nám vůbec nic. Přes zimu si myslím, že přišly nějaké změny a bylo to úplně o něčem jiném, byla chuť v tom týmu, chtěli jsme hrát fotbal, chtěli jsme prostě to zachránit a šli jsme si zatím tvrdě a byli jsme za to vděčený dobrýma výsledkama. Jako jo, já jsem spokojený prostě, když prostě co se týče hry nebo takhle někdy, tak to mohlo být ještě, prostě mám rezervy, může to být ještě lepší, ale prostě bylo důležitý, prostě aby jsme se jako tým zvedli a začali dělat body a to bylo to hlavní a to jsme prostě na to, za to jaro dokázali a za to prostě si myslím, že ten tým si zaslouží poděkování určitě. Dneska 12. gol, penalta, sám si udělal, sám si proměnil, co k tomu okamžiku? No, to já nevím, tam bylo, já si myslím, že to byly po hezký akci, když jsem si potom mi to Hašan dával bouškem z obranu, prostě faul a tak všemu nechtěli, tak jsem si to vzal. Rána pod víko gol, no, 1-0. Tak Pavle, 1-1 Polepy, krátký hodnocení utkání. Tak já si myslím, že bylo vidět, že už o nic se nehrálo, že se hrál jenom o body, ale v tabulce to nemělo žádný význam ani vliv, takže myslím si, remízový zápas asi spravedlivý 1-1. Nelituješ, že soupeř se nakonec vyrovnal? Tak samozřejmě mrzí to, no, ale říkám, soupeř měl taky šance, my taky, a jednu hold proměnil a my taky, takže 1-1. Kopanina končí 37 body a zachráněná. Myslím si, že základní úkol pro tuto sezonu jste splnili. Tak ten úkol byl splněný a já jsem tady po nějakém zápase říkal, že bych si přál, aby jsme udělali víc bodů než loni. Bohužel se to nepovedlo, ale ten hlavní cíl byl záchrana a to se splnilo. Ty končíš po 5 letech na kopaní, dneska děláme poslední rozhovor, takže jaký máš pocity, Pavle? Pocity tak smíšený samozřejmě, ale musím říct, že já se tady chci pohybovat dál v tom klubu. Už jsem to říkal, že nechci tady do ničeho zasahovat nebo někomu do něčeho radit, vůbec ne. Budu řadový hráč Bčka starý gardy, pokud mi čas dovolí a rád prostě sem budu chodit dál. Jak jsi sužil těch 5 let? Bylo to samozřejmě asi 5 let, samozřejmě tvrdý práce, spoustu času, ale pod tvým vedením tým byl úspěšný.
Tak samozřejmě to zásluha především kluků, že jo, protože kluci dělají trenéra a já si myslím, že jsme si nevybrali špatný hráče tady a že i ty hráči si myslím, že byli spokojení, což se projevovalo prostě v účasti na tréninkách, ať už to bylo v přeboru nebo teď v té divizi dva roky, takže já musím říct, že z mojí strany spokojenost a od kluků taky, takže já myslím, že si to sedlo na obě dvě strany, že si vyhověli a že se táhlo za jeden provaz a že tady byla dobrá parta. No.